Honzo, tak vítězství je konečně doma, vyhráli jste 2-0 s Sasovicemi, jak to utkání hodnotíš? Tak hodnotím ho kladně, 3 body máme, takže perfektní, co může být. Perfektní. Konečně se ti podařilo dát branku, takže velká psychická úleva určitě. Tak to jo, jsem potřeboval dát góla, protože nějakou dobu se mi nedařilo ani se štěstíčkem, teďka to bylo s tím štěstíčkem a myslím si, že konečně, doufám, že se to protrhlo a přijde to a bude to dobrý. Jak bys to popsal tu branku, tam to vypadalo takový akrobatický od Michala Beneše a i od tebe, brankář byl hodně překvapený z toho. No to byl nějaký přitažený balón a Benny to vracil vlastně přes hlavu, překopl obránce a já jsem taky tam dobíhal takhle nějak otočený zády a levou nohou jsem to přehodil a přeletělo to přes golmana. Krásně zapadlo to tam, to bylo potřeba, to štěstíčko tam bylo. Po tom anglickém týmu, který se vám nevydařil, vlastně dvakrát jste prohráli na Vysočině, na Předzežďárem, vysoko, potom na Vrchovině, určitě teďka psychická spruha, že se vám pod novým trenérem konečně podařilo zvítězit. To je pravda, konečně jsme zvítězili a ty zápasy musíme hodit za hlavu a odrazit se tady od toho, protože teďka myslím, že jsme byli jasně lepší. A to jsme si zasloužili vyhrát a nedostali jsme góla nějakého náhodného, který by nás položil. A toto prostě bylo, konečně se projevilo to, že co jsme hráli, tam jsme dostávali takový blbý góly, tak to nás vždycky srazilo dolů. Určitě teďka je taky dobrý, že Marotka se celkem vyprázdnila, že kromě teda Kamlejnička jste dneska byli všichni k dispozici trenérovi. Já mám pocit, že ti kluci, co ani nehráli, nejenom, že jsme se uzdravili, ale ti, co nehrávali, třeba jako Benny, tak mají chuť hrát a vidím to na dalších hráčích, že pod novým trenérem jako bych začali zase chtít trošku hrát. Takže tam vidím to zlepšení, hlavně, že prostě bojují a konečně si uvědomili, že to musíme zachránit a je to hlavně to bojovností.